Jak správně načasovat prodej bytu tak, abyste ho prodali co nejrychleji a za co nejvíc. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých věcech a místech v Praze a jak se vyznat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! Pokud prodáváte byt v Praze, načasování je jedno z nejdůležitějších rozhodnutí, které musíte udělat. A právě tomu se budeme věnovat v dnešním videu. Dříve šly prodeje bytů hladce, jako na běžícím páse. Dnes je ale situace zásadně jiná a každý krok je proto potřeba udělat s mnohem větším rozmyslem. Pokud půjdete na trh v nesprávný čas, prodej bude trvat mnohem déle a dostanete za svůj byt výrazně méně. Když se ale budete držet tipů z našeho videa, bude to rychlé a za lepší cenu. Jak tedy postupovat? Za svoji 11letou praxi jsme prodali v naší realitní kanceláři přes 700 bytů a mohu tedy s jistotou říci, že existují dvě období, kdy se prodává nejlépe. Tím prvním obdobím je březen až červen. Během těchto jarních měsíců je zájemců o nové bydlení nejvíce. Osobně bych doporučil vaši nabídku umístit na trh hned v březnu, protože pak budete mít k dispozici celé 4 měsíce nejlepší sezóny. Druhým nejlepším obdobím je září a říjen. Tady máte k dispozici jen 2 měsíce, přesto ale stojí za to zkusit, protože další dobré období máte až v březnu příštího roku. Naopak, nejhorší doba na prodej bytu je od listopadu do ledna. V tu dobu totiž chodí na prohlídky minimum zájemců a je tak velmi malá pravděpodobnost, že se byt prodá rychle a za maximální cenu. Výhodné také není začít nabízet o prázdninách, kdy většina Pražáků tráví čas na chalupě nebo u moře. Když už teď víte, kdy začít nabízet v rámci roku, je potřeba se přizpůsobit v dalších 2 věcech. Tou první z nich je den v týdnu. I to totiž rozhoduje o vašem úspěchu. Jsou totiž dny, kdy zájemci o koupi bytu hledají na realitních portálech o něco více. Zájemci o koupi pak zpravidla nejlépe reagují právě na nově zalistované nabídky. Nejlepší je tedy vaši nabídku zveřejnit ve dnech největší návštěvnosti realitních portálů, a to je suverénně pondělí až středa. Nabídku tedy vystavte hned v pondělí ráno. Ze zkušenosti vám mohu říci, že tak nazbíráte mnohem více zájemců, než kdybyste začali nabízet ve čtvrtek. Druhou věcí, kterou je potřeba vzít v potaz, je celková situace na realitním trhu. Jsou totiž roky, kdy ceny bytů stoupají a kdy klesají. Posledních 8 let přálo hlavně prodávajícím. Za svůj byt získali víc s každým rokem, o který prodej bytu posunuli. Teď se ale situace zásadně mění. Vzhledem k tomu, že je možné koupit byt jen za hotové, tak je poptávka velmi slabá. Prodeje proto trvají déle. Někde ceny již klesají a počet nabídek naopak neustále roste. Pokud chcete víc informací o aktuální situaci na realitním trhu, pusťte si naše nedávné video. V něm se věnujeme aktuální situaci ve větším detailu. Odkaz na něj najdete dole v popisku. Můj tip je, že se tento a příští rok bude situace ještě zhoršovat a nemovitostí na prodej bude přibývat. Pokud tedy máte v plánu prodávat, udělal bych to spíše dříve a stihl podzimní sezónu. Další šance na výhodný prodej může reálně přijít až za několik let. Tím je naše dnešní video na téma, kdy je nejlepší doba na prodej bytu v Praze u konce. A jaké zkušenosti s prodejem bytu máte vy? A máte nějaké další tipy, jak nabízet byt na prodej? Napište nám to do komentářů. Určitě to ocení další sledující tohoto videa. A pokud vás zaujalo toto video, můžete se podívat na některé další. Například to, které jsme natočili o historii a proměně kulaťáku, který čeká proměna za miliardu. Jak bude vypadat, to vám ukážeme. Mrkněte se, dozvíte se plno zajímavých věcí. Odkaz na něj najdete v popisku. Každý týden pro vás připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.